Hezký den, vážení přátelé. Život je jako puzzle skládačka. Života bez hranic, mistrovství dosáhnete tak, že poskládáte své vlastní životní puzzle. Život každého z nás je složen z několika oblastí, kde pravděpodobně stejně jako my chcete cítit radost, štěstí a harmonii. Jednotlivé oblasti a podoblasti si můžeme představit jako jednotlivé dílky puzzle. Jestliže každý jeden dílek dáme na správné místo, výsledný obraz bude skvostný. Bude lahodit oku a potěší nás. Jestliže se naopak snažíme nacpat některý kousek tam, kam se jednoduše nehodí, výsledkem bude chaos a rozervanost. Odhalte i vy cestu života z prostředností k mistrovství, života z chaosu a rozervanosti, k lásce, harmonii, radosti a štěstí, s pomocí 37 magických slov. Klikněte níže pod toto video na odkaz a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.